Dva góly dala Bohemka, pěkný gól Erik Prekop, který se prosadil mezi třemi hráči Zlína. A pak se trefil i Ondřej Petrák, který nastoupil po roce a měsíci absencí. Ondřej Petrák nehrál rok a jeden měsíc kvůli zranění, naskočil a za minutu dal gól. To musí být emoce, co? Rok nehraješ, pak jsi minutu na hřišti v mistrovském zápase dáš gól. Tak samo jakoby obrovské, protože rok je strašně dlouhá doba a jsou případy, kdy ti to potom, když se vrátíš na to hřiště, nevyjde nebo něco takhle, když dáš hned gól, tak to podle mě z tebe spadne, nemyslíš na to zranění a dodá ti to takovou tu sebedůvěru, že jsi fit. Jenže Bohemka ten zápas nedokázala vyhrát. Zlín Bohemians nejdřív 0-2, ale nakonec 2-2. Je to už sedmá remíza Bohemians z posledních osmi zápasů. Tam jedna prohra, sedm remíz. To je jako už divný. Já se na ně bojím sázet, to je strašně. Já je furt vidím, jak furt ještě za Švejka, sorry, že to znova říkám, ale prostě hráli skvělý fotbal a teď je to remízové král, no. Je to prostě, bojím se na ně sázet. A i doma, hlavně doma, že nevyhrávají, no. Takže teď musí sázet na ty remízy. No, a když dám na remízu, tak prohrajou. Ne, ne to nejde o sázení, ale je pravda, že hodně remizují, no. Zase je dobrý, že neprohrávají venku, no. Honzo, co se děje s Bohemkou? No, tak musíme si říct, že ta loňská sezóna to byla spíš výjimka, že to hrál, to jim vyšlo všechno a teď hrajou to na co mají, no, takže já si myslím, že důležitý je, že aspoň nějaký bod získávají a že tady teda to měli dobře rozehraný 2-0, i když Zlín doma umí zahrát a vlastně ani Slávě tam myslím nevyhrála, takže jsem ani nečekal, že by tam mohla Bohemka uspět, takže nakonec jako remíza dobrá asi. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.